Vítám tě u nové zprávy na kanále Trendy dnes. Dnes se objevily informace, které mohou změnit vztahy mezi Spojenými státy a Evropou a možná i budoucnost celé Ukrajiny. Z Ameriky unikla zpráva o kontroverzním ekonomickém plánu, který má po válce přetvořit ekonomiky Ruska a Ukrajiny. A nejde o drobnost, jde o stovky miliard dolarů. Podle dostupných informací počítají Spojené státy s využitím více než 200 miliard dolarů zmrazených ruských aktiv. A dokonce s tím, že americké firmy by mohly investovat přímo do ruských sektorů, například do energetiky nebo těžby. A tady začíná problém. Několik evropských lídrů varuje, že by takový krok mohl posílit Rusko, oslabit jednotu Západu a otevřít dveře dohodám, které mohou Evropě spíše uškodit. Zkrátka, USA mají svůj plán. Evropa má ale úplně jiné obavy. A otázka zní, je to cesta k ukončení války, nebo riskantní kompromis, který může přepsat geopolitickou mapu světa? Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte vy. A sleduj kanál Trendy dnes pro další novinky.